Takže čištění žeber sušičky Beko. Klasický nános ve výparníku. Takovýto přípravek. Pro stažení nečistot se žeber. Směrem hora dolů. Vůbec se toho nebát. Nánosy všeho. Postupně stahovat a setřít potom hadříkem. Tady už jsou očištěné žebra. Víc už je to mokré, ale hlavně nečistoty jsou pryč. A snažit se, když už se to čistí ty žebra, stáhnout. To je jaký poklad, dokonce ponožka. Stáhnout všechny nečistoty z filtru horních, které budou padat tady do výparníku.